jdeme. Pomalu. Díky, ke mně. Ke mně, pojď. Dobré ráno, hrdličky. Já právě vypadám, jak bych probrečel celou noc, ale mám kapky v očích, protože vstávání před 9 ráno na podzim je hřích a moje oči to absolutně nezvládají. My se právě chystáme na La Roche-Posay konferenci. Gigolo zůstává doma. Přesně tak. Tady snažím už 5 minut vymyslet, co bych vám řekl, ale můj mozek absolutně nefunguje. Já se nedokážu představit, že bych znovu chodil do školy. Je mi vás hrozně líto, ale i já jsem s tím musel projít a i já jsem to zvládl, takže vy to taky zvládnete. A mohli bychom udělat fit check. Čekajte, díky, chce jít na okno. To je jeho oblíbený místo. Já mám na sobě tenhle krémový kašmírový svetr, protože venku je fakt zima. Nebudeme mluvit o tom, že letos není žádný to příjemný počasí. Jiggy. Počasí na mekinky a kávičky v parku, ale rovnou je minus 40, takže kašmírový svetr. Tyhle volný džíny. Přesto sezmu tohle fialový sako. A k tomu tady tyhle ty boty ze Zary, které mám extrémně dlouho. Ještě vám musím ukázat, co nám moje máma přivezla, když tady byla naposledy. Za prvé tenhle obrovský krystal a tohle. Má to být Jiggy, nevím, jestli to je úplně přesný. Jiggy, ke mně! No určitě to nebudou twins, vypadají jak kdyby, no. Vypadá to, jak kdyby se skřížila sestřenice s bratrancem někde v Alabamě. Ale to hezký, miluju divné věci. Tak. Dostal jsem tady nějakou dýni našlehanou, nebo dýni s něčím našlehaným a je to strašně dobrý a je to strašně podzimní. Řekni, že je podzimní. Je to strašně podzimní. Je to strašně podzimní. Tady je úplně ten podzim za těma oknama. Proč to nejde vidět? A? Už. Krásné. Krásné dýně. Juhu. A návrh přinášet inovace. Aničko, byste se tímhle onemocněním prošlo. Já jsem tady teďka Luboše odložil do dětského koutku, aby se zkusil to, jak se to jmenuje, nějakou tu realitu. A takhle v klidu jsem ho v životě neviděl. A jsem to pořídím domů. Takhle, kdybych ho položil někam do kouta, tak si myslím, že bych ho tam večer i našel. To není vůbec špatný. Teď jsem si ukořistil nějaký kozí sýr. A vypadá to strašně dobře, jak tam jsou ty malinký houbičky. Ale tímhle si už nesmím nic pokydat, stačí, že mám zasviněný celý sako. No. Tak, už máme po, jak se to jmenuje, konferenci. Konference, tiskovka. Po tiskovce česky. Hrozně hezký to bylo, zaměřuje to na téma jako onkologických nemocí, což je podle mě strašně důležitý. Pak hrozně pěkný to bylo. Dostali jsme tady giftbagy, což víte, že já miluju na každé akci dostat giftbag. A teďka jdeme ještě na jednu schůzku. Chtěli jsme se dát pumpkin spice ve Starbucksu. Ne, nechtěli, protože jsme basic bitches. Já jsem. Já teda se přiznám, já jsem, ale jdeme na schůzku do kavárny, takže to by bylo divný tam přijít s pumpkin spice. No, takže jdeme do kavárny, pak se vám ještě ozvem. Zase jsme přišli domů a Gigo se chtěl prostě probourat ven. My to prostě nemůžeme naučit, ani za boha prostě ho nemůžeme. Kde je? Tady je. Ty víš, že o tobě mluvím, že? Tady už nám tak trošku strhl tapety, takže myslím si, že rekonstrukce je nevyhnutelná. Ale zatím jsem přemýšlel, že bych tady nalepil nějaký plastový nebo kovový pláty. Takže možná večer zajdu někam do Baumaxu a koupím něco, co bych se mohl přilepit, aby to tady mistr neškrábal, když nejsme doma. Viď? Já jsem právě v posteli. Absolutně nevím, co to mám za tu alergickou reakci, strašně to rozčiluje, strašně pálí ty oči a nechce se mi absolutně nic dělat. A teď se píšeme s mým trenérem, že jestli se nám chce do fitka nebo ne, protože mám být dneska na 5, což je za 3/4 hodiny, máme trénink, ale se strašně nechce a jemu se taky moc nechce, ale já bych měl jít, protože jsem vynechal včerejšek, takže bych chtěl jít dneska.
a zítra, ale strašně se mi nechce. Každopádně pokud hledáte super trenéra mladýho, tak doporučuji tady mistra Romana, jmenuje se na Instagramu onic_malík. Je, počkej, tady, je to fakt profík, dejte mu sledování na Instagramu. Slíbil mi, že budu takhle vypadat v prosinci, ne, neslíbil, ale chtěl bych tak vypadat. Takže musím jít dneska, musím jít, no, mě to nechce, ale já klidně aspoň tak strašně nepálne ty oči. No prostě buď další záběr bude z fitka, anebo nevím odkud. Napište mi dolů do komentářů, Honzo, běž do fitka, ty tlustý prase. Tady je takovej můj bordel, takže moc nekoukejte. Rozhodl jsem se, že do fitka teda půjdu, tak se namíchám kreatin a arginin. To je takovej bordel, ježiš, nedívejte se, vůbec se nemůžu dávat na YouTube tohleto. Shakera. Přes pereme, děláme nádobí, vysáváme, takže tady teďka pračka pere a vysavač vysává, takže vypadá to, jak kdyby jsme byli špinděli, tak prosím vás, nekoukejte se nikam, jenom tady na kelímek. Před rokem, kdybyste mi řekli, že budu sportovat dobrovolně 3x-4x v týdnu s trenérem, tak se osypu a ne, já jsem zjistil, že mě to fakt baví jenom s tím trenérem. Já kdybych šel sám, tak tam nic neudělám. Nebo když jsem chodil s kamarádkou, tak jsem se vždycky tak plácal. Myslel jsem si, že něco dělám, ale nikdy jsem z toho neměl takový pocit, jako když jsem s někým, kdo na mě dohlíží a kdo mě pušuje do lepších výsledků a kdo mě tam jako drží. A baví mě to, to se ze mě stalo. Když se podíváte na videa 2 roky zpátky, tak to jsou 2 rozdílné lidi. Teď tady někdo, kdo pije maču, chodí do fitka a na procházky a užívá si to. Odporný. A dneska to nebude nic moc, ne? Dneska bude pohoda. Já jsem teďka 4 dny tady nebyl, nebo jak dlouho. A já tady mám teďka ty Lindt čokolády ze včerejška. Že zkusím opatrně. Já už nechci žádný kotouček. Zvládl jsem to. Už jsem doma, jak jste mohli vidět, tak jsem si ještě na recepci ve fitku kupoval Agres, což je nakupávač, protože tyhle dny, kdy toho mám nějak víc, nebo mi není dobře, nebo nemám energii, tak si to dám a to mě tak jako protáhne hezky tím tréninkem. Teď si dám zase kreatin, dám si glutamin, který si potom dám i před spaním a nějaký vitamínky. Už je 7 večer, já jsem hned po fitku, jenom v těch kraťasech a v mikně, chodil tady po Praze a hledal jsem obálky, potřebuji prostě obálky, já nemusím nikdy sehnat obálky. Tak ty jsem sehnal na poště, která zavírala 10 minut po tom, co jsem přišel, takže jsem měl štěstí a jsem úplně promrzlý, takže si teďka dám drinčík, něco na véču a půjdu do sprchy, ne, nejdřív půjdu do sprchy a potom si dám véču. Půjdeme spát potom brzo, protože již jsem zapomněl říct, hej, ty oči jsou hrozně, vypadám jak na heráku. Já jsem si omylem dal zítra trénink na 10 ráno místo 11 ráno, takže budu muset stávat brzo. Již je 7 večer, takže nemám moc času na regeneraci, ale to nevadí. Pak zase dlouho nepůjdu, letím do Milána. Už jsem zpátky, sprcha mě zbavila mé depresivní nálady, takže pokud byly až moc depresivní předchozí záběry, tak se omlouvám. Sorry, pračka. Na to je právě dobrý ten trenér, že i když já fakt jsem se cítil na hovno, tak mě donutil něco dělat, protože kdybych byl sám v tom fitku, tak se uzavřu do té deprese a že mě bolí hlavička a nic neudělám, ale on mě donutí, takže k tomu jsou dobří trenéři. My jdeme teďka nakrmit zvíře hladový. Díku dám. Dáme si dobrutku. Budeme papat. Díku. Štěkni! Pusinku! Tak jdeme papat pejska. Teda. Jo. Hola! Už vůbec nevím, co jsem vám říkal naposledy, ale dneska se nic zajímavého nedělo. Ráno jsem šel do fitka, to už jste viděli včera. Dneska se toho dělo hrozně moc zajímavého. Tady kolega měl úplně šílený špatný den, má špatnou náladu kvůli tomu, ale já mám dneska docela dobrou náladu, takže. Ale nechtěl jsem moje doba moc, musel jsem ho přemlouvat. Ne, protože takže my za 2 hodiny jdeme na tu skurvenou SVJ schůzi a nestíháme, za prvé strašně se tam netěším. Pokud jste viděli film Vlastníci, tak víte, o čem je řeč. Bude to úplně to stejný, protože
tenhle barák, kde máme tenhle byt koupený, tak tady je tolik charakterů. Tady je bába strašně stará se 7 kníračema, který jsou vycvičení jako zabíjet. Jako doslova, ona jezdí s nima furt na cvičáky a jsou šílení pokousali. Tady strašně moc lidí v baráku docela vážně a prostě strašně moc zajímavých lidí tady je. A to nás čeká dneska. První schůze po roce a půl. Pokud nevíte, co je schůze SVJ, podívejte se na český film Vlastníci. Je to fakt dobrý, na to, že je to český film a je to velice vystihující. Musíme jít. Já ještě, co se mi dneska stalo, musím ještě teďka zaběhnout. Já bych vám chtěl jenom ukázat, že my vždycky, když odcházíme, tak musíme tady nastavit Jigimu takhle křeslo, protože on je zvyklý vždycky na nás čekat v křesle. Jo, protože to je vchod, takže on aby viděl na dveře. Dneska mi přišlo ze Zalanda, přišel mi dárek pro Jiggyho, bylo to vodítko, takový jako dražší značkový a je pokažený, takže ho musím poslat zpátky, takže jdu rychle teďka na Pepelko a jdeme do auta, už ten na mě mává jak šílený, takže jdeme do auta. Luboš si na tu dvouminutovou cestu k autu vzal deštník. Samozřejmě. No. Jo, by the way, chtěl jsem tam dát ten balíček, ale zavřeno mají do 5 a je asi 5.02, takže... Tady je fakt teplo. Když je vyplý motor, tak nemůže být nic zaplý. No já tomu rozumím, ale že je tady hrozně teplo, jako uvnitř, třeba bych řekl, že tady kně... No jakože je tady přes 22 stupňů. Nechali jsme tady někoho z rodiny v tom autě. Tady je jakože fakt jako teplej než v našem bytě momentálně. Všude je teplej než v našem bytě teďka. A to je pravda. Já nevím, jestli mám pořádně osvětlilo, co tady jdeme vlastně dělat. Jdeme najít nějaký desky, které budou vhodné do toho rohu, kde to škrábe Jiggy. A potřebujeme i takový ty kartáče, který se lepí jakoby pod dveře, aby tam netáhlo přesně tady tyhle. A nevím, jakou barvu. Asi hnědou. Našli jsme něco takového. To je vinyl. A je to v podobném jakoby imitaci šutru, co máme na podlaze. Nebude to vypadat nejlíp, ale hlavně, aby to bylo funkční. Jsem chtěl zrovna říct, že Luboš zažívá full on hetero moment. Vybíráme vinylovou podlahu v Baumaxu. Ty nemáš tady tyhle obchody moc rád, že? Mám. Jo? Mám, když moje máma jak dělá jako v tomhle, tak já jsem tam vyrůstal. Mě to úplně přináší štěstí. Úplně tam, když jsme šli teďka na ty doplňky dál, nebo na ty kitky a takové věci, tak to úplně miluju. Jo. Ale jako ideálně, kdybych měl dům. Je. Dobré ráno. Včera jsme koupili, co jsme potřebovali. Koupili jsme takovou vinylovou desku, kterou tam přilepíme na ty, k těm dveřím a ten kartáč pod ty dveře. Máme rovněž za sebou naši schůzi první SVJ a bylo to úplně, ale úplně jako z toho filmu Vlastníci, jak jsem vám říkal. Prostě strašně vtipný charaktery tam byly. Já si teďka jdu dělat kafe a za chvilku má přijít Josefína, což je naše paní stylistka, která nám pomohla vybrat nějaký outfity na zítra, kdy máme... Co to je, Luby? To je nějaká... Co je za akci přesně? Dneska. Nějaká art party od Vogue. Já si myslím, že oni mají představovat nějaký jejich produkt, ne? Nebo něco, nějakou výstavu. Takže tam budeme vybírat outfity a rovněž si ji beru sebou do toho Milána, takže možná mi přinese outfity i na ten Fashion Week, tak jsem zvědavý. A napadlo mě, že vlastně už je podzim, tak se koukám tady do mé skřínky, kde mám kafe, čaje, maču, je to strašný bordel. Ale mám tady někde sirupy. Chci vidět, jaký tady mám. Stranou jenom karamel. Perník. Další karamel. Hazelnut. A tohle bylo vanilka. Já jsem myslel, že mám nějaký podzimní. Ach jo, tak to musíme koupit, jestli někde prodává. Ještě co musím ukázat, je tahle věc. Tohle, to je taková proteinová svačinka s tvarohem, nebo tvarohová svačinka s proteinem, nebo tak nějak. Je to strašně dobrý, má to hrozně dobrý složení a stojí to strašně málo korun a
je to v Lidlu a já jsem úplně obsessed. Jinak pokud hledáte inspo na podzimní svíčky, tak tady je tato, to je ta stejná, co teďka hoří. Tohleta, to je taková jemnější, ale moc hezky voní, taková sladká. Pak je tato, tu jsme ještě nezapalili, ale když se k ní čuchnu, tak je taková víc pánská, taková jakože až do čokoládová. A ještě jedna. A ještě tato, to je ve studiu. A ta je taková, ta předchozí, co vám ukazovala, jaký máme dvakrát, tak to je taková jemná, ale tato je taková výraznější, takže pokud hledáte něco, co vám fakt provoní celý byt, barák, co tam hledáš, Digolo, tak tato, to je ona. Řekl jsem to špatně, teďka tady sedím ve studiu a uvědomil jsem si, že Luboš dneska přihazoval ty svíčky a tato je ta, která voní míň a ta, kterou máme dvakrát, tak ta voní víc. Kdyby náhodou jste v tom chtěli mít pořádky. Já právě jdu si přitáhnout soubory z karty, z foťáku a musím ji naformátovat, protože teď přijde teda Josefína s outfitama a pak jedeme s Jigem do školky, protože on to ještě neví, ale bude tam mít narozeninovou oslavu, bereme ho tam za kamošema a bude tam mít dort. No, člověka by tady chodil pěšky otvírat. Co tady máte za dveře nový? Už tady nejsou nový. Ale předtím nebyly. Nám tady ve sklepě spávali bezdomovci, víš, takže... Máte něco vzít? Jsi? A to je moje? Výborně. Co děláš? No jdu se dívat, co tady mám a ježišmarja. Tohle je na večer? Učovala. Sarovsky. Jako přímo. Tohle je pro tebe na večer? A to zřešila někdo. Na ruku. It's for you na večer? Very nice. Very, very nice. Děkuje. To je hezký. Luby, pomůžu tady s tou krabičkou. Ono to je hezký na tom denním světle, ale jakoby hrozně hezky se to vlastně potom, když na to jakoby, vidíš? Jo. Yeah. Když to nejsiš prostě ve dne. Pomůž mi s tou krabičkou, už tady otvírám asi 3 minuty jednou rukou. To jsou náušnice. Ukáž. Jen for you na večer. To na zítra? Dra na dnešek? Ne, to bych chtěla sebou. Tak jsi fakt? Jo. A to tak nádherný. I like. Je to úplně... A to je kdo? Tomáš Višňovský. Tomáš Višňovský. Krásný. I love it. No a teďka uvidíme, jestli tomu chceme dodat spice nebo ne, protože si myslím, že by to mohlo vypadat mega cool s tímto. Pokud chceš být. Takže proč ne? No, tak... já jsem zjistila, my jsme prodali, protože mám tlustý prsty. No však já taky. Jo? To musíme... Takže malíček, ale... Tak malíček, no. A jsou hodně malinký, jako mě jsou tak akorát, ale to mě občas musím dělat. No takže, ale podle mě jako very nice. Jo, to by bylo dobrý dohromady. Tady to naházíme. Tak jsem si říkala, že by bylo hezký ještě totok. Na každou ruku jeden. No to má to tu kousečku. Jo, a narvu to na svou ruku. A já nemám tlustou ruku, zkus to. Jsiš levým bokem? Neboj se toho. No je, no, tlustou. Oh, cool. A ještě je tam jeden právě, takže to bude úplně jako pretty. A to je taky Swarovski, jo? Jo. No, pořádně tam blízký. Pořádně. Tohle by měly být outfity na dnešní Vogue. Tohle máš dneska? Event, ano. OK, tak asi máme všechno nafitováno, je to tady jak po výbuchu a potřebuju to všechno, až tady ty věci narvat do tohohle malého kufru. Oh, vůbec nevím, jak to udělám a doufám, že nezničím nebo nestratím nějaký tady ty brilianty. Jste ready pro dort? Už jsme u školky, Chico. Chico, no. Na? Koukej. Chico. Ne, čekej. Na? Chico. Koukej. Chicošku. Tady tě. Pojď za mnou. Chico. Chico. Hele, koukej. Nesmí. Sedni. Sedni, Chico. Dá. No. Behind the Instagram. Dá, ty hodný kluk. Čego, ty máš takovýho dorta. Takovýho dortíka máš, ví? Takovýho dortíka, Džigulku. Přesně, úplně nevím, co v tom dortu je, ale kuřecí je tam maso, ryby. Kuřecí maso a pak patro s rybama, takže on podle mě teďka doluje ty ryby. Čigo, je to ňamina. Takový kusanec, a taky to ochutnej. Ochutnej to, olej si ty prsty. Ne. Dělej. To dobrý. My už jsme doma. A za 27 minut
musíme vyrazit na tu Vogue party. Se strašně unavený. Já jsem doufal, že aspoň dnešek bude takový volnější. Ale říkám si, že si za odměnu objednáme mekáč. Až se vrátíme, tak si objednáme mekáč. Já pak se budu muset zbalit narychlo. Ježišmarja, já něco ukážu. Jiggy má takovou uchylku, on vždycky leze do podpeřinu. Uprostřed noci, přes den vždycky, on je jak kočka prostě. Já se musím jít chystat, za chvilku odcházíme, takže se vidíme na té akci. Třeba tam něco natočím, třeba to bude zajímavý. Vyhrabal jsem se z postele. Tohle je teda můj look. To je to křeslo, jak jsme vám říkali, jak on vždycky tady sleduje ty dveře. A mám teda Swarovski náušnici. Tadle košile je myslím z HM showroomu. K té náušnici mám tady ten prsten, taky Swarovski. Pásek mám nějaký Lubošův, myslím, že to je Tommy Hilfiger. Kalhoty jsou Weekday. A boty jsou myslím z Beršky. Chceš udělat rychle fit check? Sorry, teďka jde kávovar ještě. Počkej, možná. Mám problém, že jsem skinny bitch, takže jsem zhubl do svých čínů, který mi teď neustále padají a kvůli tomu ta košila nevypadá dobře, takže mě musíš hlídat. Vypadám teď strašně bohatě. No já taky, však taky mám diamonds. Tady košile je cool. To je HM Studio, tohle je Swarovski a tohle je Zalando. Říkal, ty jsou fakt hezky. Já musíš mi tu košili jít za rok, že mám nádor. Počkej, ty jsi to vytáhl ještě víc. No, však to máš mít vytažený, to je Balenciaga. Je to jak nějaký Dracula s tím prstenem. Mně se líbí, jak takhle se tady ve svém Swarovski na hrdelníku vykračují po Vršovicích. No mně se spíš líbí, jak si nasedeme do toho starého Opelu a přijedeme na to akci tím starým Opelem zaprášeným. Dokážeš si představit, že bychom někde uvízli jak s tou mojí Ravkou předtím. A teď bychom volali servis. A byli bychom takhle oblečení? Jo. Já jsem říkal, že strašně lituju, že jsme takhle včera nepřišli na naši schůzi SV. Takhle jsem tam měl přijít. Ne takhle. Já mám víc fancy ty looky, jak jste vy jste to vlastně ještě neviděli. Vy to vidíte až v tom Miláně. Tak se musím ukázat potom na SV schůzi. Jdeme, nestíháme. No jo. Při odchodu jsme dostali tady tyhle goodie bags, tak se můžeme podívat, co jsme dostali. Vizoplachový vlasový spray. Tady je něco od Vichy. Stress resist, to se mi bude hodit. A tady je od Skin Lab nějaký kolagen. Perzil, to se bude velice hodit, došel nám prostě věc do napraní. A novej Vogue, ten právě hezky. I like. Tak tohle by bylo z našeho týdenního vlogu všechno, nebo z mýho týdenního vlogu. Já děkuju, pokud jste dokoukali až semka. Budu rád za každý like, za každý komentář a odběr, jak se říká. A vidíme se v Miláně, pokud nezapomenu si vzít kameru, anebo nezapomenu natáčet, tak vám natočím tady náš Miláno Fashion Week. Mějte se krásně, pa.